Tak, souly nemám. OK, takže. My jsme včera byli ve stokách. Včera jsme byli ve stokách, tady v Leyndellu. Po Final Fantasy, takže to mám projitý, to je dobrý. A teď, co je tohle? Jo. Teď se musíme vrátit zpátky do Volcano Manor. Protože... chci sejmout jistýho bose, než budeme progresovat. Už si nastavil nový Samsung, ještě jsem ho ani nerozbalil. Musím dělat unboxing na streamu, takže v neděli dáme unboxing. Drobec, dík za 20, děkuju ti. Drobáku, dík za 64, Numis, dík za 2 kilečka, děkuju vám. Funguje všechno? Perfektní. Jíha! Jedem. Čelenhle měsíc vychází hra, kde leze nahoru po té skále ve 2D s tím blbečkem, co se neumí nikde udržet. Zdar všem opilým donorům, doufám, že si to užiješ. Zdar všem opilým donorům. Pokud si Souls, Mr. Včer, tak pojď jedna v jedna. V Nokronu jsem ještě nebyl. Ještě jsem nešel do... no, nebyl jsem ještě v Nokronu. Čau. Oh, to je damage. Aaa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 
Ten je... Co mám teďko? Zlatý skarab, ten je navíc rune. S24 plus, to je to je... Jo, mám Samsung S24 plus, no, mi dorazil, jo. Neděle nebude day off, sobota je day off. Mám slečnu zítra tady, takže to, takže v neděli jdu zpět do práce. Zítra se budu věnovat někomu jinému, než jste vy. Ano, chat. Proto dneska je čas posilnit svůj parasociální vztah a být nejvtipnější za celý víkend. No neber to. Děkuju. Je citlivá. Je citlivá. Budeš mít zítra sex? Fico, co se mě na tohle to ptáš? To záleží, jak se mnou vymrdá teďko tenhle. To záleží, jak se mnou vymrdá, boss. Neděli ale fotbal. Neděli ale fotbal. Ale sleduj záznamy. Tak zde máš něco málo jako kompenzaci. Zítra jdu na Dunu, takže chill. Přesně. Máte být na Duně stejně. Tenhle víkend si to užít v Atmosu, v IMAXu a podobně. Mně vůbec nepotřebujete. Jebko! Tak, co to je? Tady je Samon. Já půjdu až na Kung Fu Pandu, sorry. Understandable. I thought this mountain of fire, but I hardly feel a thing. I'll have to head further down. Jo, to on ti ukazuje, že jde tamhle dolů se opít z té lávy, ale tam už jsem s ním udělal engage. Saraku, díky za 30, Onomi, díky za pajdičku, tu stoprde, díky za 200, děkuju. Vojtíšku, seznámíš mě s Vanesou. Že s ní seznám sám, ne, ty vole, až tady bude v chatu jí napiš, určitě je na tebe zvědavá. Já mám Lucernu, a je. Tak. Herní vizáž ti sluší, chápeš? Jakože seš tu stoprd. Ano, už tomu rozumím. Sorry, Forsen hraje Alien Isolation, odcházím. Ty vole, Forsen versus vetřelec, který má pravděpodobně 4x větší IQ než Forsen samotný. To musí být velká zábava, no. A prdel pozná středověk. Volkánový manu. A prdel pozná středověk. Jeden lístek do tomboli, prosím. Earth 3. A prdel pozná středověk. Je hezké, že se zítra budeš věnovat Zmrdusovi a ne streamu. Přesně. Cože? Forsle má 145 IQ Mensa Certified. Tady je hodně secret roomek. No tady je někde ta secret roomka, do ní musíš praštit 200x, ne? Z hasičárny, tak doufám, že tu se mnou někdo pije XD. Rykard? Mám ho zabít? Hail to the king, baby. You're tarnished. Here to put the demigods to the sword. To jaký chat, ty vole, hlas on má. Kill the great serpent. Mám zabít mrtkozního hada. Devoured Praetor Rykard.
I left the serpent slaying spear in the Lord's chamber. Worthy tarnished. Brandish the spear and run him through. The great serpent. That unspeakable monstrosity. Docela hejtí hada, ty vole. Pray to Rykard's ambitions, though blasphemous. Marked him a worthy sovereign, but they were reduced to gluttonous depravity once he gave himself to the serpent. Whatever that thing is, it is no longer Praetor Rykard. Someone must kill him to spare him and his ambitions from further dishonor. Mluví jak Jack Cloud, když si sundá sluchátka. Ano, Praetor Rykard tady se nechal pozřít velkým hadem. A doufá, že když se nakrmí dost, tak vyroste, aby pohltil svět. Podobný jako Frenzy Ending, tak šílený je Rykard. To zní jako zábavný. Tamhle, tohle je Rykard. Tady je jeho portrét, předtím, než se nechal sežrat. Sorry, já jsem vám rozmrdal úplně nábytek, já se moc omluvuju. Are you precocious? We rarely receive visitors to the Volcano Manor without invitation. Fascinating. And not unlike another guest we had long ago, so tarnished. Have you ever harbored doubts about the burden of grace and the dogmatic ramblings of the fingers? If you have, why not join the Volcano Manor? The armor is sick. And fight with us, rise with us. Against the Erdtree. Nechci se přidat, protože to pak invadujeme. Když se přidáš, tak můžeš invadovat hráče, že jo? Aby oni nedosáhli svýho cíle. Tady hraješ za Volcano Manor a trolíš je. Ale invaduješ NPCčka ještě, jo? Invaduješ NPC? Fr. A kdy bojuješ s tímhle s tím týpečkem? Když se přidáš, tak odevřeš zkratku k Rykardovi. Můj první dono, tak zdravím Vojtíšku Flašt. Musíš zabít, jo, musíš zabít Rykarda a potom jí. Tady nejde útočit. Tady nemůžeš útočit na ně. Reloadneš areu, potom co sejmeš Rykarda a potom... Ona bude totiž žrát jeho hlavu. What the fuck? Já si vůbec nepamatuju. Má se portne do arény totiž, aha. Jo, šestkovej stone, oh shit, pizza cutter! Inquisitor Gaza. Tak, jseš inquiznutej. Volcano je skurvený bludiště. Chat, já jsem včera dělal stoky pod hlavním městem. Já vám ukážu, co znamená bludiště. If only I had a friend. Ty vole, kudy má se teďko jde? Kde je cesta? Jako žádná cesta. Ty se musíš přidat, ne? Aby se aby reálně... Když odevřít dveře, no ale ty od ní potřebuješ dostat klíč, abys to odevřel a tam je pak ta skrytá stěna, že jo? Tam je ta zkratka a tam tudy můžeš k Rykardovi. A někdo píše, že to je zkratka, to znamená, že by tady měl být ještě nějaká jinačí. Hidden path ahead, try gesturing. What? Proč to má 10 000 upvotů? To je bait jako prase, vole. Jak se dělají gestures? Ani nevím, jak se dělají gestures, takže... Jo, tady, to je v tom hadu. To je celý! No nic, tak se jdeme přidat, ať můžu projít. To byl špatný gesture, aha, jo, aha, aha.
Aha, jo, aha. What's the heavy reek of rising? Ano, přidám se. Your decision now, you believe. The drawing room lies down the hall. Děkuju. Rozhodně vás nezradím při první příležitosti. Kde je ta stěna, co jí musíš hitnout 68krát? Proč jí nemusíš hitnout 69krát, chat? To nejsou mýmeři. Behold, hidden path. Už jsem to našel. Musíš blíž, vím to, jsem ta stěna. Ty můžeš jít do více místností. Miyazaki říkal, že nic v té hře neberou jako joke, no jistě klasický Japonci, co berou všechno vážně, ale actually. Lovable sword ahead. Time for lovable sword. Behold lovable sword. O čem to mluvěj? O čem to mluvěj ty schizo, ty zprávy hráčů tu? Tvůj gameplay je ten joke. Wow, če. Če, ale když budete furu používat. Vysoký dopis! Ale tak vysoký jako já, přeskoč ho, má milá kurva, to se mnou nikdo nepije. Rej, tady je Radan! A pleasure to meet you, brave tarnished. Čau. I am Raya, the scout. Very pleased. Ale já. Lady Tanith's guidance. Pathetic sword ahead. Ten posture má zajímavý posture, no. Přijak vohla, to aby na tebe lépe viděla. To nebude vřít odsuď, ale ne tady to. No to je ještě jináčí místnost. Ne. Tak, okej, okay, no nic, jdeme skrz tu tajnou stěnu, není čas ztrácet čas, boys. Čeká na mě Praetor Rykard a World Devouring Serpent. Nechceš se vohnout ty, Vojtas? Chat, vyloženě jste mě neslíkali už celý měsíce. Já jsem volný, Free Nipple Movement je mrtvej. Jak poznám, od koho jsem dostal sub? Nevím. Myslím, že to je, když klikneš na hlavní stránce Twitche, na to upozornění, tak tam budeš mít Twitch nick, kdo ti ho giftnul, Imhotep. Takový postřed jsem si uhnal za 2 roky sedavé práce. Ach jo. Tomu Šnekovi zářili oči. Could this be? Behold. Tohle je secret passage. Potřebuji akorát praštit 80krát. Dobré. Cartman? Aha. Ty byli by si mohl samotnou Cartmana v Elden Ringu, jako mage. To by bylo hodně zajímavé. Nemluvte o tancující prdelce, když to není streamerka, co jí tancuje. Ty vole, ne, já si dostanu host od holky a prej. Tady Alize Alert, víš, že ona ho dělala a hnedka jí tam sničnou s tím klipem. Paráda po úžasnej duně Elden Ring stream Agrlov. Správně. Rozhodl ses mít dvojitej nuda zážitek, který od zoomeři nevydrží. Co to je za jebku? Bloodhound gang. Very well. Boom! 10k za něj! Juuu! Taková cínkačka, kde jsou ožralý donoři? Menco za prvý, už nikdo nepije alkohol, všem nám je už skoro 30 a už se prostě reálně kocovi nastojí za hovno. Za druhý, inflace fialová a to, že teďko zase všichni zjišťují, jak kupovat krypto, způsobilo brutální pokles donatů. Plus, ještě nemám ready, top dono balíčky 2024. Dneska mimochodem nám ale dorazily prototypy peněženek, co tam budou. Od českého koženého shopu, kde dělají růčo, česká výroba. A ty vole vypadají dobře. To je jedna z věcí, která bude v novém top dono boxu a vypadají set sakramenský kůče. Děkuji ti, Oxonomy, za novýho, děkuji ti. K čemu peněženka, když všechny prachy posíláme tobě? Jo, no.
V březnu vychází jenom Outlast Trials Fullerza Ronin, takže nic moc. Proč vůbec jako reálně nás zajímá, jaký hry vycházejí, když stejně ty vole vyjdou a není to pro koho hrát? To mě fakt zajímalo. Na co nás reálně zajímá herní kalendář. A Dragon's Dogma hlavně vychází, dvojka. Plus vychází ještě ten remake Alone in the Dark. No kurva, jsme tu. Co je úkol týhle z té hry? Sednout na trůn, zabít všechny trapáky, kteří se přetahují o roztříštěný Elden Ring. Nebo to všechno spálit na popel. Nebo zaplavit svět hovnama, podle toho, co si vybereš. Nebo simpovat modrou čtyř rukou, tří okou princeznu. Ta prdel pozná středověk. Vid, právě se mi strhly dvě stovky. Je Elden Ring nepod reální? Ano. Jejda, čet, já vám to neřekl. On jak je nový den, jak je první den měsíce, hraje se soulovka, tak vám automaticky se tady prostě odebere určitá částka z účtu. Srdne na to, čet, pojďme k Melicharovi. Dobré, ale jakoby nerpí mi tady frajera, kterýho já jsem objevil. Já jsem prosal Melichara jakožto indie streamera, o čem to mluvíš? Já jsem to hrál podruhý, tak jsem si udělal na Ricarda cestu přes akademii. Jo, že ti chytnou tyhle sty a zatáhnou tě tam. Jebo. Všetci jsou vývojáři GTA 6 nasraný, že kvůli tomu, že finishujou hru, tak musí zpátky do kanceláří. Já bych byl taky nasraný, kdybych musel zpátky do kanclu. Hashtag nikdy jsem tam nebyl. Dobrý, tohle projdeme rychle, kamaráde. Rovno na Rykarda a pak půjdeme asi na Morgota. Než půjdeme na ledovou oblast, která mě už teď nudí, sere, nesnáším jí. I co? Díky za 54, děkuju. Sir Arthur, díky za 18, troječek do píči, díky za půl roku. Čau, právě jsem měl sex, tak jsem se vám loserům přišel vysmát. Nevím, no, čet, jako reálně tohle to vás dokáže urazit. To DLC bude vážně až v červnu, 21. června je release date, ano. Je to v traileru. V releaseu. On si myslí, že Ricarda zabije před 5. ráno, lula. Vyloženě ho zabiju do půlnoci. Rumpa lumpa, díky za 40, děkuju. Čau, děkuju moc za vaše sabíčky, vážím si toho. V ledové oblasti je Rivers of Blood Katana. To je sice hezký, ale... Hail to the king, baby. Já jsem tak rád, že mi včera zrušili zájezd, protože jsem ho měl právě na červen. Frajer prostě mu zrušili letadlo a on. Jo! Elden Ring time. Netrapoš sa, ok, dobré. Reálně proč mají tolik HP, je jediný důvod, proč mají tolik HP. Mimo to, že mě Miyazaki nesnáší. Gamba. Gamba! Děkuju Venca z Hrnca. Čet, můžu dostat velký dvojitý V pro Vencoše Hrncoše, který hodil 1000 korun českých. Děkuju ty magore. Polídám ti tady jednu láhev Bráškovice, když máš rád alkohol, ok? Černobyl dík za 20, Jondo dík za 15. Poslal to snad nám. Ano, poslal to nám všem, protože na tomhle streamu vládne komunismus. Crimson Amber Já jsem sem šel pro medailon, co zvyšuje HP plus 1. To jsem sem neměl strkat ten meč, já myslím, že tady je boss fight. Ano, on je vlastně až... Tyhle, kde je? Jak za mostem, ne?
hadí mrtky. On je hodně daleko. Nemluv o komunismu, když dneska je v Točaler Helldivers 2. Počkej. Ty mi chceš říct, že dneska je v Točaléře v Helldivers 2 award winning hra, co má 3 miliony prodaných kopií a všichni milují hrát s kamarády. Já jsem se na gameplay FF a donuje 19 korun. Ale byl jsem na Duně, pardon, bráško. What the fuck? To je crazy, če? Agrlov. Peš na Virma po cestě nebo ho obejdeš? Jako... Můžu ho dát, no, už jsem dal asi 3. Ty píčo! Sváteční dono Elden Ring efekt je reálný. Chat, můžu dostat. Velké dvojité B, nebo Alize Apples, nebo jakýkoliv váš oblíbený taneční modikon pro tohohle Magora. Venca Pome. Protože Mišák právě hodil 1001 korunu a říká, jdeme chlastat, ty píčo. Za 19 korun nemám ani motičku. Jako, já po extrémně dlouhý době mám chuť na panáka. Jako zvažuju, že bych si dal jednoho panáka vodky, ale byl by to pro mě dost. Ale úplně nevím, víš? Úplně nevím, jako jednoho max. Protože jinak, když teď dělám takový krásný progres v Eldenu, já jinak budu zpomalený. Ale jeden nebo dva panáky max většinou dělají jako, že jsi zrychlený. Svůj to dneska jsem byl v kině na Duně 2 a byl to fakt mega banger, plus dokonce jsem u toho vůbec neusnul i atmoška byla skvělá. Proč specificky píše, ani jsem u toho neusnul? Teďko se jde na Rikarda, ano. Praetor Rikard. Zmínil alkohol a moje prsty napsali, že chtějí taky, jsem nemocnej, čet. Ano. Seš sick in the poklopec. Další boss je tlustej člen KKK, pak je Magma Virm, ne, ten je před ním, a pak je Rikard. Protože tady je čas na semeno. Jo, aha, ono je tady. Ty už zabiješ, ty se to tady zestříká. To je kundibádek, ten Venca z hrnca. Ty vole, já už reálně začínám chápat toho Melichara, že ten alkohol neposlal do prdele. Ty opilí panákující do noři, to je spása českého národa a českého Twitche jako takového. Dámeš tam pro slivovice hábře. Magma Virm je optional, no tak jasně, že. To je tady zavěšený jak v nějakým BDSM postroji. Jestli se mi poštěstí, tak takhle budu zavěšený já zítra. Teda... Co potřebuji odevřít? Je zkrátka. Celý Volcano Man je optional chat. Chat, vaše splození bylo optional. Explosive. Jutto, dík za 20, točka za demokracii. Přesně tak, dneska nebych to čal, že je nedemokratické. Mám tady se skočit? To je sas jak debil, ty vole. Lepší by bylo pravděpodobně nejdřív udělat... Jo! Nemám žádný souly. Simo, dík za to není 250, pardon. Děkuju za 25 korun. Venco, dík za 1000, dáme štamprle slivovice, ty chábře. Jako leží mi tady zbytek vodky na stole, no. Trošku mě to láká, nebudu lhát. Joy. Z čeho jako? Dobrý den, vždy, keď jsme s priatelom sami, pozeráme zvieracie alebo gay porno. Velmi nás to vzrušuje, ale chceme to změnit. Můj priatel mi navrhol, že by to chcel zkusit. Poraďte prosím. Já jsem to spadnul do prdele, kam mě to navedli ty debilové.
No item ahead. Jsem tady mohl sjet normálně tím. Člověk, který nepije, má na stole láhev. Ty vole, já mám všude láhve alkoholu. Jsi bez ženy, žádnou nehledej. 1. Korinským 7:27. What? Chat, chat, excuse me, what? Item ahead. To vyskáču určitě. Kudy má to jdu do píči? Jaha, tady je ten item, myslí. Jo, kurva, jsou ty bílý kameny. Takhle doslova bude děkovat režisér Duny, až vyhraje za nejlepší vizuální efekty. Rád bych ti řekl, že nejsi na mém druhém monitoru, ale mám tě na alt tabu. Kurva, mohu říct, že je na hlavním. Cože? Co? Cože? Try jumping. What? Pojďme dát spolu XD. To co tady ty frajeři hledají za expo? Dvakrát šeskový kámen, ty píčo! Děkuju Venca z Hrnca za 1000. Můžu dostat jeden velký tučný smiley face. Pro Vencu za 1000 korun českých. Ok, dobře, tak Very Schillerová aspoň. To je lepší válka obráčkující jak v Duně o koření. Ten, kdo vládne koření, vládne vesmíru. Melange. Já nevím, no, prostě ta Duna je podle mě něco jako Britové, když si prostě podmanili půlku světa, natahali koření a pak se nikdy nenaučili vařit nic lepšího než Stargazy Pie a Fish and Chips. Prostě Briti předpověděli celý lore Duny. Mám nějaký pocit, že tady někde, ty vole, je nějaká dobrůdka. Mňam, mňam, mňam. Ale nevypadá to tak. Děkuju, Fido, ty magore. Ten, kdo vládne Bráškovici, vládne Bráškovi velkému, ano. Anglická snídaně je chálka, jo, to je ono. Full Scottish, nebo Full England. Dragon ahead. Čet, co bude dobrý na hada mrtkozního? Co můžeš mít? Anti-dragon efekt. To určitě na něj bude fungovat na dementa. Děkuju Petr za 5 měsíců, Venco dík za litroč a Myšáku děkuju za 500, vy blázni. Děkuju vám, jste velice štědří, vážím si toho. Děkuju, děkuju, děkuji! Já jsem šťastný! Chlad na něj funguje. Náda je dobrý mačkání, tak tohle mě odjebalo, tohle je tak starý film, teda starý joke, že už má vlastní řidičák, na rozdíl ode mě. Vylez! Už tady měl být 4 minuty, ty magore! Dělej! Kde je ten píčus? A, do prdele. Ty vole, tenhle nemá podle mě ani boss health bar, tenhle má jenom klasický na sobě, jak basic je. Jdu si na něj zavolat samony, to určitě bude fungovat skvěle. Přestaň děkovat a hraj, však jedu tempo jak blázínek. Co to je za health bar? Miyazaki. Miyazaki, ne, trapoš se, ok, dobré. Ty kreténi skeletoni, oni naběhnou do něj do té lávy, chápeš to? Sleduj. Pojď, dělej, pojď ke mně. Já mám na té levý kataně freeze, no, takže by ho to mohlo trošku frostbitenout.
Ty samoni byl špatný nápad, oni ho budou držet na té lávě jak dementi. Pojď už. Pojď ke mně. Budeme si hrát. Za 19 korun jsem mohl mít cheeseburger z Mekáče, dlouhé O, počkat, on vlastně už není rok 2009. Lol, prý za 20 cheese, ty vole, potřebuješ ty vole dvě 20, ani tak to nestačí. Na levý katáně je freeze a na pravý jak snapy, wow, če. Jumping, jump around. A, crack. Kde je oko? Tady. Píchy! Jenom za litra? To je zklamání. Co to udělal? Ne! Vysaj mě! Do poslední kapičky. Tak, to by bylo. Další zastávka, tlustej člen KKK. Co pak je tady za zprávu na tomhle sloupu? To by mě určitě zajímalo, co to bude za zprávu. Skill. Škoda, já myslím, že tady bude ten duch, jak skočí s tím, tou prdelí na ten kolík prostě. Dropovali framey na PS5, ne? No přes moji záznamovou kartu, jo, ale já jsem ji měl už zastaralou a ještě na PC zapojenou. If only I had a giant butthole. Dropujou i tak. No. Ha? Víte, jsem byl do píče, kde jsem nevzal tenhle loot? Co se mnou? Co se mnou děje, chat? Já jsem minul někde loot, ty vole, to je, kdybych přestal bejt ty donaty, kurva. Boys, chat, já jak stárnu, tak začínám snapovat jet. Už jo, v píči, brzo už přijdu, abych si jenom pustil Teamfight Tactics a dal s vámi jednu plzínku a půjdu do hajzlu. Tak, tady jsme skončili, jedem na... Ne, počkej, neskončili. Děkuju, Juicy za 14, Amigo, dík za 4, Kadilávek, dík za 20, Randále, dík za 4, Petře, dík za 5 měsíců. Děkuju, přátelé, děkuju. No já přemýšlím, čet, mám dát toho panáka tý vodky, nebo ne, nebo bych prostě reálně měl pokračovat v tom, že jsem ten rok ještě prakticky, no dobře, měl jsem alkohol, ale nikdy ne panáka, měl jsem jenom míchaný drinky. Gin s tonikem, specialist. Nevím, no, jakoby jestli je to dobrý nápad. Ty píčo, sedmičkový kámen. Však týpek dal 3 litry, a co jako, když mi já týpek 5 litrů, jak mám jako dát heroin, nebo jaká je pointa? Hail to the king, baby. Logicky, když ty vole, jste na nějaký cestě a prostě už nemáte alkohol ve svým životním stylu, tak se nemůžete nechat zvyklat. Už to jsou kamarádi, ať už to je ten hlas v hlavě, který říká: Hle, jeden panáček tě přece nikdy nepozlobil, Vojto. Já vím, jak to končí! Tohle to nikdy nebude jeden, tohle to budou 3, 4, 5 a zítra si budu říkat nemohl jsem přestat u 2, musel jsem jich dát 8 a potom jsem byl nepoužitelný. Ale Vojto, zítra je zítra, to vyřeší tvoje budoucí já. Tohle to teď nemusíš řešit, kamaráde, teď jde o to, aby se lidi bavili během Elden Ringu. Ale já nevím, já opravdu nevím, mám nějakou osobní zodpovědnost. Chat. Udělal jsi, že ho nedáš, tak jsi gay a bez výmluv. Wow, chat. Takhle se ráno probudíš, když ještě teď dáš posledňáčka. Toho prvního panáka. Ten Brunsla. Ne, já se nechci takhle probudit.
Děkuju. Dej si na mý brasko. Če, ty si neuvidím ty alize emotikony, když je tady tenhle alert. Mají vůbec ty donoři pak motivaci tady donovat, boys? Když tady nevidějí tenhle jednoduchý alert? Nevím no, če, mě občas přijde, že vy všichni místo toho, abyste měli ruce na klásnice, jak je máte, na svým čuráku! Ty vole. Jej, to je tenhle skuteček. To je pravda. Mě nuknul. Už se netrapoš, ok? Tak, so far so good. Alize už je overused. Wow. Wow, če by mi jako reálně chce říct, je to stará fuchtle, kámo, mám radši Genshin Impact Hold. Ne. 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 Ďáblův anděl, kámo, to už je normálně, ten ďáblův hlas na mým rameni. Jsi spolu tak na zdraví, jde. To je ten ďáblův hlas na mým rameni, který mi říká. Ano. Ano. Teď je čas dát toho panáčka. No tak. Napij se do poslední kapičky. Alize je momentálně takzvaná MCBP. Přesně, souhlasím. Čili já fakt doufám, že vás tady ta epická cutscéna lávovýho mostu, který okamžitě vychladne, abych po něm mohl jít, neodvede od toho jednoduchého faktu, že můžete mít svého vlastního Prime Saba za pouhých 79 korun a pravděpodobně jste tenhle měsíc ještě nevyužili svůj token. Tady je někde ta helma rybolidí. No. Jaký máš názor na Kratom? Já všechny svoje názory na Kratom beru v odmáši. A co to s ním dělá? AKA si myslím, že to je dost možná nejhorší droga, kterou listovi nalezlo. Nebo v extrémních případech psovi strčit prst do zadku. Takhle schladím krk plzničkou v létě. Ano, Falcon hodil Prima, Nekras hodil Prima, výborně, výborně. Takhle chutná voda, když se probudíš ve 4 ráno po Peak Scream alertu. No nic, chat. Nevím no, chat, proč nemůže to být jakhle funny každý stream? Dyraz hodil z Brusu novýho Prima, děkuju. Já jsem se dělal na toho streamera, co hrál Rainbow Six Siege, nějaký slavný anglický streamer, co je klasicky ADHD děcko a prská tam do mikrofonu a měl 120 000 lidí na Rainbow Six Siege, vy budete vědět, který ho myslím. Come on, tam prostě každých 15 minut, ne, Jinxy, jo, on tam každých 5 minut zmiňoval Prime a pokaždý, co to vyslovil jenom, to Prime, tak mu přišlo 50 Prime subů. Nejsabovanější streamer momentálně. Jo, a já jsem koukal, ale reálně jsem se jako u něj fakt bavil. Já jsem se na něj díval a zatímco prostě jakoby u Kai Senata mám ten problém, že je... No, že mi přijde, že je akorát prostě uřvaný, že mi přijde, že je prostě akorát uřvaný dement. A na tom je to jako celý stojí. Tak tady u tohohle z toho jsem si říkal, ty vole, on je jako super energický, jako má to ADHD, jo, a jako cílí na tu generaci Z, super rychlou, 100 pro. Ale zároveň je fakt jako
jako vtipnej, že jako vaří ty vtipy a jede tu konverzaci. Že to není, že jenom otevírá hubu, aby jako říkal nějaký věci a je to samý chat. Jo? Vojtas, hádej mi tohle, co je plné a zároveň prázdné. Goldskin Noble! Voňavé a páchnoucí asi to ty, já i nějaký Karel. Čum na to! Tenhle frajer má moji fyzičku z roku 2020. Ty proč má rapír, ty bych tu fakt nečekal, že tohle bude šermíř. On bourá genderový stereotypy. Kajův tweet o tom, že jeho streamy jsou hlavně pro dospělí, byl největší koup roku. To je když Petr dropnul, že má dle jeho statistik. A sice statistiky se rovnají, že mu to napsali lidi do chatu, že má nejstarší cílovku v Česku. Ten Oldřich prostě jenom z boku, ha? Co to je? Tady dropuje belly flops, jak blázen. To si děláš, píču! On mě schodí na zem a pak mě ňukne tím pupkem. Ty vole, to je šnečí pračůrák, dobré, okej. Okay. Kamo, já si představuju, že takhle nějak ta holka skočila na Oldřichův, na Hajzetův obličej a vylečila jeho akné. Akorát mě to rozjebalo. Oldřich a Marty budou mít asi nejstarší cílovku. No jasný, no, oba dva mají děcka, Oldřich to, Oldřich jakoby ten hraje hodně boomerských her, což je super. A Marty, tak ten hraje tanky, který můžou hrát i lidi prostě jako, no třeba Lukáš, třeba Last Game Blitz, tyjo, člověk, co se jmenuje podle tanků, chápeš? Tento rok jsou podle mě lepší filmy jako hry. Freddy doslova v kinech, byly dva dobrý filmy zatím za celý rok, jinak to byly Sračky, Propadáky a Madame Web. A hry, tak těch vyšlo taky pár zatím. A co Konde? No ještě Konde, no, to jakoby. Čeho by mi chcete jako říct? Že čím starší streamer, tím je starší ty vole, ta cílovka, pokud nejste Čeky. Čejny, co jste vyjmenovali, jsou přes 30. Vyhul mi! Au! Ty budeš taky brzo přes 30. Prý brzo, doslova za 2,5 roku, bro, za to se ještě, za tu dobu se ještě 3x změní Twitch scéna. A bude doslova druhá pandemie. Teda leak. Sorry, to nemělo jít ven. Top Dono balíček, kupte si Top Dono balíček. Já nesnáším tlustý! Tenhle boss, na tohle bosse byli tak pyšný, že ho pak ještě dali znova do té hry. No, to se stalo u hodně bossů. Nerejpuj mě. Krásnej Frost. Au! Tohle boss udělali podle průměrného klubu, nejdříve musíš porazit trola, aby ses dostal k 10 desetinám odměny. Juchu! Stitcher. Přijímný začátek víkendu, pane. 60k, to je dobrý, to je dobrý. Tohle a Beauty 3 Avatar jsou hrozný oblíbenci. Ježiši, ten Beauty 3 Avatar, ty vole, v té jeskyni Uradána, tam se ještě nevrátil. Hadí amnion. To je klíč, ale k čemu? Respektive, má to lorovej ten popisek? Mělo by mít, ne? Hail to the king, baby.
z dělohy, která nesla nečekané, nechtěné dítě. It will never dry out. Hele, tady les mám. Čípak je to ručička. Malej Marais, Lord Shaded Castle, on vyloženě dělal gear pro Maleniu, protože byl její největší simp. On do ní byl zabouchnutý, on ji uctíval úplně. O můj bože! Tarotu si hituje jinak. Polská komunita má mod, aby dali ten item pryč, přesně. Očividně došlo k potratu. Půjdeš jinak Godzilla s Kongem? Jo, pravděpodobně jo. Jako víš co, hele, když jdeš na popcorn, tak stačí, že tam je opice prostě, která dělá a dají rukavici a sekeru jak kratovi a může tam mlátit velký věci. Hail to the king, baby. Apes. Spolu jsme strong. Dobrý večer, Agrlov. Čau, banáne, dík za 33, Beanis, dík za 20, Johnny, dík za 27, ne. Tak, děkuju ti, pane Jakuro, za 16, Sasman, dík za 20, Nate, dík za 20, Sohy, dík za 8, Leviathan, dík za 25. Čau, když to vlastně jde na 19 korunách, reálně pro moji jako psychiku streamersko je to lepší, protože furt lítají nějaký alerty. A já mám furt konstantní stimulaci, nejenom od chatu, ale i skrz ty alerty. Hele, čet, já už jsem vám to říkal, ale já reálně jsem se strašně vyděsil. Když jsme byli na té Duně, na té premiéře IMAXový, a já vidím u vstupu ty sekuritáky, jak zavírají ty mobily do těch sáčků a nesmíš je rozbalit celý ty 3 hodiny, jinak tě vyhodí ze sálu, jo. A já tam sedím a ještě než ten film začal, se čekalo 15 minut a nebylo co dělat, já jsem cítil, jak mi brní noha, i když nebyly žádný upozornění na tom mobilu, byl v leteckém režimu. Já jsem normálně cítil, že potřebuji se podívat na ten mobil. Že se potřebuji podívat na... Potřebuji se podívat, jestli někdo nehrál storyčko, nebo jestli krypto neudělalo nějaký move o 5% za tím, co ten film běží. Če, co to znamená? Če, to se mnou špatný. Marko, dík za 3 kill, ča, děkuju ti moc. Co to znamená, chat? Můžu reálně být zoomer v 27. Můžu se prostě přeměnit na zoomera ještě. Contraption does not move. Jak does not move? A prdel pozná středověk. Ahoj, bereš hraní jako práci. Já te beru jako kamaráda, když nás tak baví zkazdy večer. To je to nejhorší, co jsem slyšel. Já nejsem tvůj kamarád. Nikdy nebudu tvůj kamarád. A jestli beru herení hry jako práci, no takhle. Jako celý streamování, jakožto celý balíček, to beru jako práci. Protože to docela je moje práce. Podnikání chceš-li. Tak to vyžaduje, jako beru to práci jako v tom smyslu, že třeba jako mám nějaký pocit, že bych sem třeba měl dorazit nějaký počet dní v týdnu. Prima mám nějakou jako obligaci. Ale jestli to beru jako, jestli to beru jako práci, jakože nesnáším svýho šéfa, je to kripl, nesnáším to, zasraná rachota, za pár šupáků. Psala to ne, jako hraní hry super. Asi ji rozsekám na sračku. Díky. Ale jako občas se tak cítil, včera u Final Fantasy jsem se cítil jako, že to je zasraná facha za pár šupáků. V chatu mě otravuje banda darebáků. Tak jsem se cítil včera. Visions of Lift. Musíme aktivovat výtah. Ježiši. Visions of Lift, vlastně on je tam Lift v Dark Souls 3, že jo? Madness, oh madness. Já se zabořil do svíček, Dark Souls 3 reference.
To jsou dvě Dark Souls 3 reference po sobě. Ne, počkej, tohle je hezky. Jak jsi dokázal se takhle vypracovat? Co myslíš, moje možné tělo, můj úžasný intelekt, humor, charakter, vzhled, nebo moje gaming zkušenosti? Jako víš co, ta věc je taková, že na mě je tolik obdivuhodných věcí, že musíš specifikovat, kterou myslíš. Já potom, co někdo ve 3 ráno na streamu pustí remix Terence Hill a Bud Spencer, lalala. Dokážu si představit Dunu, no, Mesiáše. Kamo, ale co tady furt lezete? Tohle je můj space. Bitch, ty neplivej na můj face. Jsem najebaný jak kokot. No jistě, če, ty pičo, je to tady. Time for throwing Elden Ring. Pane Frodo, zahoďte ho! Tyhle, tenhle měsíc vlastně už bude Pán prstenů koncert v O2. To bude dope. Jsem to chtěl. Če, tyhle, to je klasika, dám se si dostala jednoho panáka. Jednoho. A najednou v chatu jsou všichni víkendoví opilí donoři. To je takový, to je alkohol efekt, takzvaný. Že jakmile se napije jeden, tak máš prostě pocit, jak kdyby byli požralí všichni. Ne, proč jsou tu zlás? Moje postava má nádherný pupek, ale to je jenom armor, já jsem ve skutečnosti velice atletik. Fuck off! Nebavíš mě, pojď ke mně. Pojď ke mně nebo nefajtíme, vyber si. Hodnej. Predlačík trošku spamuješ, bratře, já chápu, že jsi ožralý a že to je easy v tomhle tom chatu, ale stejně bych to nedělal. Tam dá se to napsat i do věty, místo toho, abys napsal 4 separátní zprávy s jedním slovem. Fuck you! Když to máš jako práci, bereš chat jako mluvící peníze, co? Vy jste něco je... Počkej, moje. Vy jste někdy byli něco jináčím než chodící bankovky. Přiznávám se, jsem POV po pivu. Po pivu! Hail to the king, baby. Není tady nějaká zkratka? Děkuji VNMCD za 2 roky resubu. Čau, rozhodně se teď neděje na Morgpie. Če, já nevím, no, jako by dívat se na Morgpie na Twitchi. Cringe! Bude tu Geda do půlnoci, už tam skoro jsem. Sorry, Vojtas, ale pro mě si něco jako Netflix. Jakože u mě mrdáš něčí dceru, nebo teď to nechápu. Ty píču, jaký camshot tady přes celý schodiště, to je úžasný. Jako čistě z umělecký perspektivy. Ahoj Vojto, na tvoji radu jsem koupil Greensy. Ano. Máš nějaký super tips, jak je pít? Dáš je do pusy a polkneš. Co mám v následujícím týdnu očekávat? Někde jsem četl, že se dost možná solidně zesru. To je spíš jako kombuča, či to střevo na ní není jako zvyklý, ale ty Greensy to můžou trošku podpořit, no. To je prostě jako detox, no. Detox střevního biomu. A bakterií.
Be very off left. Be very off checkpoint. Ne, on myslel tak, že si tě předplácí a ty rušíš pokračování nejlepších sérií. Dobré no, chat, tak jakoby... To bylo zbytečně krutý, já nevím no, proč jako, proč máte pocit prostě, že jako musíte být takhle edgy? Čiže víte, že nikdo vám tady jako nezatleská za to? Nikdo vám nenapíše XD do chatu za tyhle ty vaše zprávy. Ať už chatu, nebo v 19 korunách. Jedeme na 60 DX jen tak, protože můžu. Podívej se na mě. Podívej se na ten pupíček. To je to poslední, co uvidíš, má krásko. Hajzle! Ty pičo, takový kam. Stouky, dík za 20, děkuju, Tomáši. Kurva, já jsem si dal ty vole toho panáka, už cítím ty vole, jak zatím přišám být unavený. No má mi to hitnulo a už to cítím, proč nepiju ty vole. Už cítím, jak nejsem tak ostrej. Jak už jsem v té blažený, jak už jsem v tom blaženým Oblivionu. GG. Ten další tě ale probudí. Ty vole, jako je pravda, že tohle to vždycky Radovan říká. Ale ty vole, s věkem už to nepřichází ani zdaleka tak často u něj. Většinou to je, hoši v pohodě, já se probudím tím dalším a hnedka se zapojím do konverzace. Pak ho najdeme na gauči a už je mrtvej. Ahoj, jsem opilej a lížu čoko kodílku. Co? Co tady je za přiznání, kurva? Čau, jste se to tady dneska spletli, jste prostě se streamem Terezy Borůvkový. To dám. Commoner Headband. Trapas. Tady nic není. Rapíry v Dex Buildu jsem měl v Dark Souls 2, no. Kurva, jde to sem. Let there be tears. Aha. Přestavpí bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, co jsem v životě udělal, takže tě chápu. No ale chat, já jsem dal jenom tady z toho jednoho panáka a tím to končí. Já jakoby sice je nový měsíc, ale já vole pro peníze nebudu tady jako tady nebudu prostě si... Jako kurvit svůj zdravotní stav, chápeš? Kedy budou hororovky Agar Sleeper? Až budou dobrý volby na Slovensku. Sorry. Hororovky budou v neděli dost možná, jestli nějaký zprovozní. Pro mě jsi něco jako máma. Buď mi dáš radu do sexuálního života, nebo mě zmrdáš na 3 doby. Co? A jako je pravda, že na to jsou mámy dobrý. Do prdele, plynová komora. Let there be tears je kvůli tomu, že tam může být RIA, ale nemáš progresu do linku. Je takhle. Čet, ale to, že jsem máma, neznamená, že vás budu kojit, jo? Jenom to říkám. Děkuju, pane Tlustoprd, za 500 korun, děkuju. Už dlouho ale tady nerysabnula nějaká slečná, já už asi nebudu mít tu praxi na ten hajzetův hlas. Viděl jsi nový Kojimův dokument? Ty vole neviděl, se na ní můžeme podívat spolu. Když tam bude 60krát D, bude tam i 60krát kafu. Co? Ty píčo, on má ohnivej pič. Chonker se začal nervózně klepat.
tady nic. Nothing, jo. Zouček 94 měsíců. Čili ještě půl roku. Reálně tady prostě v září během septembru budou lidi, kteří mají 100 měsíců resub. U tej první lidi, co mají trojcifernej počet měsíců, který strávili na tomhle streamu. To je šílený, že? To je posun času. To audio přichází obraz ze hry, ale asi o jednu sekundu zpožděný. Blbost. To je celkem EVR, to je super. Čau, kusí! Co tady je? Proč máme nechat asi větší top dono? Hraje Kingdom Come, tady dostala bait na top dono jak blázen. A já ještě nemám hotový top D balíčky, vy už jste si prostě zvykli, že tady dostanete víc věcí. Že vy dostanete víc věcí, než na jinakších streamech. Ale to je prostě klasický. To je klasický jak Eminem. Eminem nastavil laťku tak vysoko na repovačku. Že ty vole, si na to pak lidi zvykli, když se vrátil na běžnou flow, tak už to bylo prostě... Děkujem za super. Už za to zjebali. Super a mám tě velmi rada. Já jsem si nastavil laťku, že tady je bráškovice, top dono balíčky, hry v točaléře. Mám teď velice těžký když to všechno dáš období. Pryč, včera se se mnou rozešla přítelkyně, tak seš na normálu, nějakou radu, jak ale se ten normál přenést. Už je posunutý. Lidi si vždycky zvykají na zlepšící podmínky. Mi děláš radost. Nartes, dík za půl roku, děkuju ti. Marko, dík za stovečku, čau. Dobrý večer, pane stream, mám velice těžké období. Včera se mnou rozešla přítelkyně a potřebuji radu, jak se přes to přenést. Nehraj s ní League of Legends! Odinstaluj si, smaž si na Instagramu, na Facebooku, smaž si její číslo. Platí, vyloženě platí, že sejde z očí, sejde z mysli. To je nejrychlejší speedrun strat. Jinak se ti bude dít, že i po půl roce ji uvidíš, ty vole, ve svých nočních můrách, když tě Lukáš někam veze autem, ty vole. Takže jako na to pěkně mrdám. Ale že by to byla hodná slečna samozřejmě v tu chvíli, jakoby. Můžete jako samozřejmě asi jako ty vole zůstat na nějaký jako jednou za měsíce kontaktujeme bázi, ale tak. Ale většinou je dobrý, jestli má lístky aspoň někam zadarmo, nebo něco takovýho. Co jsem si to odevřel? Co to je? Co to je, kurva? To si děláš píču, že jo? Paprdel poznáš předověk! Bráško, projel jsem všechny molky v Liberci a nikde ani jeden sírový mlsoun, že si je vykoupil. Na prdel poznáš ne. O, ok, dobrý. Dáme Rikanda na co ok. Jen si sednu na prdel a budu sledovat tvoje utrpení. Do píče, kde to jsem? Oh, nice. Jdou po mně kam, bísti. Kde je tady? Rykard? Jo, tady je tohle druhý portrét Praetora Rykarda. Hail to the king, baby. Chat, a co jako, že máme Likar větší top dono? Myslíš si, že mi to sere? Kdo vydrží víc krypta? Já. Kdo drží víc nemovitostí? Já. Kdo má lepší hairline? Kurva, Melikar. Kdo má víc 19 korunových donatů a vtipnější chat? Upřímně nevím. Občas jste pěkný kokoti. Jo, já jsem zpátky na začátku. Kdo má větší péro? To nevím. Já vím, kdo má víc príkamů a tam je jasný, že to jsem já, protože Melichar se přiznal, že nemá žádnej príkam.